V brněnské zoo je o něco rozmanitější nabídka zvířat, které zde můžete vidět. Do chovu totiž přibývají nové druhy. Jedná se například o holuby nikobarské, kteří jsou viděni v exotáriu, tedy v pavilonu, který je kousek od Klokanu. Jsou zvláštní tím, že jsou specificky zbarvení, mají takovou kovový lesk a také mají dlouhé peří na krku, takže připomínají spíše bažanty a pocházejí z jihovýchodní Asie. Díky přeměně jejich původního biotopu na plantáže je holub nikobarský v Mezinárodní červené knize ohrožených druhů veden jako téměř ohrožený druh. Druhým druhem je speciální had užovka sanmartinská. Konkrétně máme poddruh, který chováme jako jediný v celé Evropě. Máme samici a snažíme se hnat i samce. Nicméně je to velmi složité právě kvůli tomu, že podobných zvířat je v evropských i světových zoologických zahrad velmi málo. Užovky sanmartinské jsou rozšířené od Kanady po Mexiko. Brněnskou zoo chovaný poddruh má těžiště výskytu na severovýchodě Spojených států amerických. V přírodě hraje důležitou roli tím, že omezuje populace drobných hlodavců, z nichž mnoho je považováno za významné škůdce. Tento had je specifický tím, že není jedovatý, ale v obrané pozici. Velmi výrazně připomíná chřestýše, takže ho lidé v Americe často zavíjejí právě kvůli tomu, že jim připomíná tohoto jedovatého hada. Užovku sanmartinskou, výjimečného, atraktivně zbarveného a mohutného hada, můžete vidět v tropickém království. Z brněnské zoo Ondřej Strachota, Televize Spolu.